Děti. Ty kámo, ve slevě. Berem celý karton, ne? Jo, pojď. Hej, ale však je teprve listopad. Podívej, co jsem ti koupila. Ty jsi nejlepší, mami. Cože? Budíky můžu vypnout. Tak koho tu máme dál? Lucka. No, tak tu zase pábu nebyl doma. Víte, jak zaostřují profesionálové? Přesně takhle. Posadí si tam medvěda a pak zjistí, že tam ani nejde vidět. A všichni, vítám vás u konce dnešního videa. A doufám, že se vám teda dnešní video líbilo. Ale hlavní důvod, proč jsem právě teďkon tady a proč teďkon na vás mluvím, je to, že jak můžete vidět, tak minulý video jsem točila, jakože jsem nominovaná do videoblogerky roku a byla jsem z toho úplně paf a furt jsem z toho úplně paf. Ale když jsem se asi před 3 dněma dozvěděla, že jsem v top 10, tak si to umíte představit. Byla jsem paf jenom z toho, že jsem prostě byla nominovaná a teďkon, že jsem mezi 10. Really, nigga? Pokud nevíte, co to znamená být v těch top 10, tak to je, že jedu do té Prahy na ten gala večer, kde se udělují ty ceny a prostě je tam hrozně moc youtuberů a prostě jsou tam i známí osobnosti, třeba nějaký zpěváci a takhle. A já to fakt nechápu. Pokud teda pro mě chcete hlasovat i teďkon tady v těch top 10, tak máte v popisku odkaz, kde pro mě můžete hlasovat. A vlastně tady v těch top 10 už se hlasuje jenom o první místo a tady vím, že určitě nevyhraju, protože prostě tam Kapov Style, no jsou Fanny Anny a úplně takovýhle dobrý youtuberky. A byla bych i tak hrozně moc ráda, kdybyste pro mě hlasovali, takže odkaz na hlasování v top 10 máte zase v popisku. A celý ten večer bude živě jakože vysílán na Očku. Je to teda 18.11., je to v sobotu. A bude se to podle mě vysílat, tak nevím, od 7. Prostě pokud mě chcete vidět a chcete vidět i ostatní youtubery, tak určitě čekujte Očko a uvidíte nás tam. Hrozně moc vám děkuju, že jste se na to video podívali a i hrozně moc vám děkuju, jestli jste pro mě už třeba hlasovali v těch top 10, protože už jsem to sdílela snad všude. A budu hrozně moc ráda, když pro mě ještě budete hlasovat. A mám vás hrozně moc ráda a uvidíme se příště. A ahoj!